Takže ahoj, tady Michal. Ahoj, tady Pavel. Jsme u vlogu 2, pokračování u GTA 4 zkoušky zase. Bude taky takový krátký, akorát tentokrát hraje Pavel. Předtím jsem hrál já, Michal. A Pavel říkal, že nechce natáčet, protože to je moc známý. Aha, no, soudím. No, já jsem měl málo života, tak jako, Tak jede. Já ti dám jenom radu, když po někom budeš střílet, tak si klepni. Klepká se L3. Já? Myslím. Do člověka, ne do stříhačky. Tak jdem pro nějaký auto, Zkusíme to. které nejsou Fára, Kawasaki. Ninja. Sprintuje nějak pomalu. No, tady máš nějakou radopanou páru. Já si aspoň to jezdí. Jo, ono to jde. A bude to. Všudu. Jo, mám auto. Takže. Zajci doleva. Tam je to parkoviště, no. Proč se tam zabíjou, to je strašný. Vůbec. Na kolik to dáme? To se na 5-5? Který, no, 4? asi nebyl na testě, no. Tady žádný auto nebylo, protože vypadá, že nějaký dobrý auto. Jo. Inturter? Nebo co to bylo? Jo. Tak jdeme s tom. Jsem potom nepořádně rozjet. Skoky. Tady vyšlo. Jo, možná na Vánoce budu mít GTA 5, tak možná budu mít natáčet na GTA 5. No to je babu. Jo, teď to děláme takové sklo. Jo, ten je dobrý. A pojď. Do vrtulníku, hezký. Teď to ještě jednou vyskoč. Jako ještě jednou a vyskočit, jo? Jo. To bude epic fail. A můžeš to zkusit jakože jednu na tu pravou rampu, jak to máš takhle ty dvě, jednu na tu pravou a vyskočit ještě předtím, než on se sklouzne po té levé. Možná. Já jsem to ještě nezkoušel, takže nevím. To možná nám to vyjde na těch 5 minut, no? Je. Jako 3:30. Dal na nějakých těch 5:5. Tak určitě kecá. No vyskočí. Pak nic. Ale pěkný skok. On nezemřel. To je lamo. No, jestli mám nebo hodně života celkem. A tak je to jako živný. Bezskutečnosti bys si zemřel, nebo kdybys byl nějaký Dolámaný, hej. nebo dolámaný, no. Na operačním sále ve špitále. To tady bude. No, Šli 3 opice do pohlednice, že? ale. Jo, to se mi taky stalo. Udělám smyk. Prostě barák, ne? Smyknu. Udělal smyk, ale. Jo, já vím. Ale jakože třeba... Ale jo. Ty máš barák, já jedu, smyknu, vystoupím. Do toho baráku mě to auto přemáčkne. Což taky, někde. Se rozečí, jo, to máš jen. Jo, to je blboc. Tam jednu máš Na mě nemá. a střely po tobě. Jo? Jo. Takže ne. No a tady šmykni a vystup. No tak nic. Aspoň do autička jsem narazil. A my se teda asi rozloučíme.
Jo, počkejte, já se zkusím aspoň jako nějak zabít. Aby mě přijal, teď jsem dežel. Zkus do něho. No, vybraně. No, takže ahoj. Čau, příště.